Dobrý den, já se jmenuji Milda a mám vynikající projekt, jak zbohatnout na YouTube a zároveň tím projektem chci všem pomáhat, všem k lásce, protože lásku si zaslouží opravdu každý. Mým projektem je YouTubeová seznamka, kde budu vytvářet profily jednotlivých lidí, kteří jsou momentálně, někteří už dlouhodobě sami, že? A budeme tím způsobem teda prezentovat na YouTube, kde vlastně potom pod tím bude třeba nějaký kontakt a když se vám daná osoba bude líbit, tak si můžete nějakým způsobem zkusit zarezervovat. No a pak už to záleží na vás, jestli vznikne láska nebo nevznikne láska, že? Takže začínáme kusem číslo 1, jmenuje se Oleg. Olegu, ahoj. Ahoj, zdravím všechny. Ahoj, ahoj, ahoj. Výborné, Olegu, co bys nám o sobě pověděl? Jsem výborný milenec, rugbysta, umím péct koláče a vynikám se obzvlášť tím, Čím se vynikáš? Vynikám se v tom, Nebo se vymykáš? Vymykám se občas i kontrole, ano. Ano, vymyká se kontrolem. Ale jsem hrdý na to, že umím zmáčknout 10krát tento... Výborně, to si uděláme blíž. Kroužek. Si uděláme blíž. No. Vidíte, jak je tvrdý? Vidíte, jak je tvrdý? Ten je tvrdý, zmáčkněl. Takhle je tvrdý. Takhle je tvrdý normálně. Výborně, no. Tak já myslím, jedem, Milda mi to bude počítat. Milda, pojď. Dobře, já myslím, že tak třeba... To bude taková vlastně zátěž. Dobře. A jaké hledáš děvče? Hledáš konkrétní děvče, nebo máš to... Děvče musí být hodné, poslušné. Poslušné děvče. Výborně. Samozřejmě krásné, hubené, blonďaté, nejlépe. Já to tam Olegu ale fakt dám na ten YouTube. Tak jo, takže tím to